Máte za sebou první rok vztahu a už jste u nás poradně. Začneme třeba u vás, Honzo. Řekněte mi, jak po roce na svoji partnerku nahlížíte a co třeba na ní máte rád, co obdivujete. Je těch věcí, co já na ní mám rád, toho je. Třeba to její tělo, to je prostě nádhera, to je, jak říkáme my chlapi, prostě padne do ruky jak bulita, to je prostě nádhera, to tělo. A nebo třeba to, co se přinesla do našeho vztahu, takovou stabilitu, promiň Mláčku, stabilizaci a jak se dokáže upnout na jednu věc a prostě tu pozornost té věci dát a držet to tam, to je pro mě prostě něco obdivuhodného, to na ní obdivu, to je krásný. No a když občas chci, aby se na svět díval z širší perspektivy, tak to je problém, viď? Občas se rozpálí do běla a někdy se mnou po pár minutách ani nekomunikuje. No budu k vám upřímný, každý partnerský vztah v dnešní době má své malé ale. Pojďme si ten váš vztah trošku rozebrat. Čau, já vás zdravím u dalšího videa. Jak už jste pochopili z krátkého intra, dneska se podíváme na moje zkušenosti s R6 po jednom roce jako hlavním foťákem. R6 jsem pořizoval na začátku loňského roku, kdy jsem měl v té době 6D 2 a R-ko a idea byla přejít kompletně na RF-kový systém. Myslel jsem si, že si koupím druhý R-ko a budu být vystaráno, ale v té době mě Canon pozval na předváděcí akci R5 a R6. Já jsem si tam R6 vyzkoušel a vlastně to, jak fungovala stabilizace v těle a to, jak ostření bylo zase o kus dál, mě přesvědčilo v tom, že jsem se prostě rozhodl pro tu R6. Dneska se nebudu zaměřovat na nějaký úplně technický specifikace, spíš se vám pokusím sdělit to, jak se mi s tím foťákem pracovalo ten rok, jak na mě působí, anebo třeba co mi na něm trošku vadí. Jdem se na to podívat. Co se týče samotného těla R6, tak jsou tam nějaké změny oproti R-ku. Samotné tělo je trošku takový robustnější, já s tím nemám problém, padne mi asi lepší do ruky než R-ko. Nemám žádný malý ruce, takže se mi drží fakt dobře. I vlastně co se týče jakoby dosahu jednotlivých tlačítek, tak jsem s tím naprosto spokojený. Zmizel ten někým proklínaný touch bar, spoustu lidí ho nevyužívalo, já jsem ho měl třeba u videa nastavený na teplotu barev, abych mohl reagovat na to prostě, abych to nemusel mít vždycky na automatiku, stačilo prostě si tam ho odemknout a vlastně touch barem jsem si nastavil teplotu barev, což mi mnohdy zachránilo některé záběry. Tady není, nějak zase zásadně mi úplně nechybí, dokážu si s tím poradit. Nahradil ho joystick, který se přiznám, že já úplně tak nevyužívám, třeba na ostření spíš, já jsem si zvyknul prostě na šmrdlání po tom displeji, to znamená, když mám foťák na voku, tak si palcem šmrdlám prostě a upravuji si tam, kam ostřím. A za mě je to takový intuitivní, rychlý prostě a funguje to dobře. Na to jsem si zvyknul u R-ka a vlastně mám to stejně nastavený u té R6. Takže ten joystick úplně tak nevyužívám, třeba se k tomu nějak časem dopracuju. Co se týče nastavitelnosti tlačítek, tak je to podobně jako u R-ka. Většina těch tlačítek se dá předvolit, přenastavit na to, co potřebujete, trošku předělat. Já jsem si to zase upravil tak, jak to vyhovuje mně, takže tam možnost nějaký variability v těch tlačítkách je a dá se to přizpůsobit tomu, jak vy ten foťák vlastně používáte. Co je pro mě velký plus oproti R-ku, jsou dva sloty na SD kartu, což mi ušetří nějaký nervy třeba na svatbách, kdy vím, že můžu ukládat video na obě SD karty zároveň a vlastně vím, že ty klipy mám rovnou zálohovaný na obou SD kartách, kdyby se nedej bože něco stalo s tou jednou SD kartou, tak mám prostě rovnou zálohu a to je za mě super. Je to takový klidnější pro mě. Spoustu lidí se mě ptá na 20 megapixelů, protože rozlišení toho foťáku je 20 megapixelů, jestli je to dostačující, jestli mě to nějak neomezuje. A na to, co já dělám, to jsou nějaké svatby, focení párový, portrétní, jsem tam nějaký produkt a většina věcí končí někde na internetu nebo sociálních sítích.
tak je to pro mě dostačující, nejsem v tom nějaký omezený. Většinou v postprodukci úplně ve fotkách moc nekropuju, takže těch 20 megapixelů je dostačující. Co to pro mě přineslo 20 megapixelů, je lepší práce ve zhoršených podmínkách světelných, kdy mi ten foťák nabídne prostě možnost jít na větší ISO a ty výsledky jsou pořád dobrý, jak ve fotce, tak ve videu. Takže pro mě to byl spíš přínos, i co se týče nastřádaných dat, vlastně třeba za tu svatbu. Tak když tam fotím, že jo, samozřejmě stejný počet fotek jako na Erko, tak prostě ty data jsou tam rozdílný ve výsledku. Ale jak říkám, je to na to, co dělám, pro mě dostačující, kdybych byl nějaký fotograf ve studiu, fotil nějaký reklamní věci nebo něco takového, který končí potom někde na velkoformátovém tisku nebo na billboardech, tak samozřejmě asi budu ty megapixely trochu řešit. Pro moji práci 20 megapixelů dostačujících. Co se týče ostření, tak já už když jsem si X6D dvojce kupoval Erko, tak to pro mě byl neskutečný skok v rámci toho ostření. A to Erko to bylo prostě úplně nový svět a říkal jsem si, že už to nemůže jít zase tolik dopředu. Na té akci, kam mě Canon pozval, kde jsem si R6 testoval, tak jsem byl úplně v sedmém nebi, protože jsem si říkal, že tohle to nemůže být reálný, jak to nádherně drželo v oko, a jak to ostřilo, prostě dalo se tomu věřit. A i moje zkušenosti s tím potom v roce, s tím ostřením, jsou takový. Prostě já třeba na svatbách můžu plně věřit tomu automatickému ostření. V 90% tam prostě mám automatický ostření a můžu tomu důvěřovat. Jsou chvíle, kdy třeba dělám nějaký si detail nebo nějaký produktový video, produktovou fotku, kdy si to přepínám na manuál, ale pokud mám pár vyfocení, svatbu a dělám video nebo fotím, tak prostě mám zaplou automatiku a vím, že ten foťák mě jako nesklame. A i co se týče odpadu vlastně třeba na svatbách, tak mám o hodně menší odpad a je potom těžší vybírat vlastně tu danou fotku, protože většina těch fotek je prostě ostrých a pak už tam vybírám třeba jenom ten moment, kde se mi ty lidi smějou a nebo mám tam jako prostě dobrou kompozici a tak, takže to ostření za mě je velký plus a zase skok dopředu. Super, s tím jsem spokojený a tam nemám se menší výtku. Stabilizace byl jeden z důvodů, proč jsem si R6 pořizoval. Funguje to náramně, co jsem jel dřív s Erkem, tak jsem hodně používal gimbal. Co jsem přešel na R6 jako hlavní tělo, tak gimbal docela odkládám a natáčím hodně z ruky. Jednak to zlehčilo takovou tu moji práci, nemusím se tahat s tím gimbálem. I pro ty lidi, kteří jsou třeba na té svatbě a já tam natáčím, tak nemám takový velký setup v ruce a můžu být víc takový schovaný a dokumentovat to dění, nepřitahuji tu pozornost na sebe. Ta stabilizace funguje pěkně, prostě s RF-kovejma sklama i s EF-kovejma přes adaptér, zase nemám s tím sebe menší problém, funguje to pěkně. Samozřejmě, když se tam nasadí širokáč, třeba když dělám nějaký vlogy nebo něco takového, mám tam nasazenou tu 16 RF-kovou ve 2.8, o který si určitě časem taky něco řekneme, tak to takhle v rozích lehce jako vlní, ale to je prostě daň asi za tu stabilizaci. Oproti tomu Erku, kde byla nějaká ta elektronická, kterou jsem se přiznám moc nepoužíval, tak tady to mi otevřelo zase nějaké možnosti v té kreativitě a nemusím tahat tolik věcí a jsem schopnej z ruky natočit fakt pěkný stabilizovaný video a nemusí to být jenom prostě nějaký stabilní záběr, ale dokážu i pomalu jít za tím pádem. Samozřejmě gimbal si beru, když vím, že budu dělat nějaký kontinuální dlouhý záběr, tak si ho beru, nandávám si na to ten foťák a využívám ho, ale zase prostě většinu času třeba toho svatebního dne dokážu utáhnout z ruky, což je pro mě strašný plus a ulehčení té mojí práce. Pokud se bavíme o výstupu z R6, tak tam jsem taky spokojený. Pokud se budeme bavit o fotkách, tak tam není moc co. Za mě je to furt víc fotografický nástroj než kamera de facto. A je to na tom znát. Ty fotky jsou skvělý, ač
to rozlišení jenom v uvozovkách 20 megapixelů, tak je to plně dostačující. Říkám, odfotil jsem s tím spoustu svadeb, portrétního, párového focení, fotil jsem s tím nějaký produkty, používám to na svoji tvorbu, používám to, když jedem někam s rodinou, takže tam nemám sebevenší problém, dynamický rozsah, plně dostačující na to, co dělám. Samozřejmě pokud fotku nepodexponuju nebo nepřeexponuju, tak tam už se bavíme o něčem jiným, ale pokud člověk ví, jak ten foťák používat, tak ten dynamický rozsah je naprosto dostačující. Co se týče videa, tak ve 4K i ve Full HD ten výstup je za mě super a ta kvalita je jako dobrá. Samozřejmě se nemůžeme rovnat s nějakýma cinema kamerama, pořád je to nějaký hybrid, ale i vlastně díky tomu jsem ho já vybíral, protože ač čím dál tím větší část mojí tvorby se ubírá k videu, tak pořád dost často fotím a já prostě potřebuju foťák nebo tělo, který zvládne oboje. Samozřejmě ač v tom, anebo v tom, fotka nebo video, to není to nejlepší, co si můžete pořídit, ale dokáže to dost dobře to a dost dobře i video. Fotku i video, to znamená, je to nějaký kompromis v tom, co potřebuju a k tomu mi ta R6 bohatě stačí. Ale abych tady jenom necukroval, tak samozřejmě, jak už jsem říkal v tom intru, každý vztah má své malé ale a i tenhle ten stroj má nějaké ale a už když vlastně R6 a R5 vyšly, tak hodně se omílalo to jejich přehřívání, samozřejmě ten stroj na to trpí. U focení tam se o tom nemusíme bavit, tam k tomu vůbec nedojde. A co se týče natáčení videa ve Full HD, tak tam je člověk taky úplně v pohodě, tam musím zaťukat, nikdy se mi to nestalo a ani vlastně nevím o někom, že by ve Full HD dokázal ten foťák přehřát. Ten problém přichází ve 4K, pokud člověk natáčí ve 4K video. Mně se to stalo loni, když jsme tady natáčeli u nás ve studiu nějaký produktový videa a jedna část byla vlastně takový návodový video, jak s tím produktem nějak jakoby fungovat a natáčeli jsme zhruba 20 minut v kuse ve 4K, tak samozřejmě to R6 začala krájet ten čas, po který ještě můžu natáčet a po nějakých minutách na mě začalo blikat červený oko s tím, že R6 se přehřívá. To byla spíš výjimka na moji klasickou tvorbu, kterou já dělám, tak většinou natáčím prostě krátký klipy, který potom v postprodukci skládám za sebe, to znamená několika vteřinový, maximálně pár minut a tam jsem nikdy k tomu omezení nedošlo. Takže tam jsem jakoby na to, co dělám, je s tím přehříváním jsem neměl problém. Jak už říkám, vždycky člověk musí brát v potaz to, co s tím foťákem bude dělat. To znamená, pokud máte v plánu natáčet nějaký dlouhý videa, ať už to jsou nějaký záznamy delších rozhovorů nebo záznamy třeba her v divadle a chcete natáčet ve 4K, tak ta R6 není úplně nejlepší volba. Prostě tam to přehřívání je a dostanete se na ten časový limit a může vás to nějakým způsobem omezit. Takže jak já jsem říkal, to přehřívání nebyl úplně takový kámen úrazu. Trošku co mi na té R6 vadí a co jsem doufal, že Canon vylepší nějakým firmwarem, zatím se to vůbec nestalo a asi už jsem to tak jako vzdal a myslím, že už se to nestane, tak je možnost na přednastavitelné módy C1, C3 nastavit video, nebo nastavení na video, což u Jirka krásně šlo, já jsem tam měl nastavený prostě nastavení, který jsem potřeboval na video, na C3 jsem měl třeba 50 snímků, setinu a další věci k tomu, a když jsem si potom jednoduše přepnul třeba na C2 a tam jsem měl 25 snímků za vteřinu, 50 a k tomu odpovídající nějakou clonu, ISO a tak. A věděl jsem, že když prostě natáčím v 25 snímcích a potřebuji něco rychle do slow motionu, tak jsem si jenom přehodil tyhle ty dvě věci a měl jsem to nastavený. Tady bohužel to nejde a člověk musí vlastně jít ne do menu, ale na té zadní straně, na tom displeji, prostě si to tam rychle přehodit. Je to pár kliků navíc, není to zase úplně tak světoborný problém, ale je to už zase uživatelsky trošku komplikovanější, než to bylo třeba u toho R-ka. Myslím si, že by to šlo. Chápu, proč to Canon má, R5 to má, to přednastavit, možnost nastavit to na ty C1, C3 na video a je tam asi nějaký cíl, aby si lidi, kteří to chtějí víc na video, kupovali R5, ale myslím si, že i R6 by to mohla mít. Co? Canon. Nešlo by toho nějakým firmérem? No to stejně nikdo z Canonu nekouká. Ale druhá věc, s
tím spojená je vlastně, občas se mi stane, nebo občas to dělám, že fotím svatbu a zároveň novomanželům dělám krátký klip z toho dne, několika minutovej takový záznamy, prostě dělám jakoby v uvozovkách hybridní pokrytí toho dne, jak fotky, tak krátký video. U Erka jsem byl zvyklý na to, že jsem fotil a kdykoliv jsem chtěl jenom začít rychle něco natáčet, tak jsem zmačknul to krásný červený tlačítko na natáčení videa a věděl jsem, že mi to natáčí v tom módu, který jsem měl uložený na C3, to znamená 50 snímků za vteřinu, setinu nastavenou a nějaký k tomu ISO, clonu a všechny ty věci, které jsem tam měl nastavený. Když jsem si potom jenom třeba hejbnul clonou a nebo uzávěrkou, jsem porušil nějaký pravidla, ale bylo to jednodušší a věděl jsem, co tam mám nastavený a tak to fungovalo. Tady pokud fotím a zmačknu během focení nahrávací tlačítko, tak to nahrává v nějakém automatickém módu, kde já si můžu lehce upravovat expozici, ale nemám absolutně žádnou kontrolu nad snímkovou frekvencí, nad clonou a je to takový nad ISem a je to hrozně automatický a pokud člověk chce, aby to video, i když to je vlastně jako takový bonusový vedlejší produkt pro ty lidi, tak já jako tvůrce chci mít kontrolu nad tím, co tam to nastavení mám. To znamená, já jsem musel trošku to obejít a většinou potom, když je takováhle situace, tak fotím, mám na C3 nastavený prostě nastavení na focení a potom přepínám jenom vlastně takhle tím kolečkem. Vedle sebe je C3 a video mod, to znamená, já fotím na C3, chci video, rychle si přehodím na video, začnu natáčet, vrátím se zpátky do fotek. To je takový krok, jak to obejít, není to úplně tak intuitivní a rychlý, jako třeba u toho Erka, ale dá se to takhle obejít, takže tohleto, to přednastavení těch videomódů na C1 až C3, to je pro mě velký zklamání u toho foťáku, věřil jsem tomu, že v těch předešlejch firmwarech, že to Canon napraví a dá to tam, zatím to tam není a bojím se, že už se to nestane. Co se mi párkrát stalo s tím foťákem právě, že když jsem takhle natáčel video a chtěl jsem třeba v obráceně, spíš jsem to měl, když jsem natáčel video a chtěl jsem rychle něco vyfotit, tak jsem si to takhle přehodil a ten foťák jakoby přestal reagovat, to znamená, já jsem něco vyfotil, ale ta fotka se furt ukládala a vlastně došlo k tomu, že ten foťák přestal reagovat, já jsem musel úplně vyndat baterku a celý ten foťák v úzovkách jakoby restartovat a pak začít fotit a vrátit se do videa. Musím říct, že to se mi stalo loni párkrát, od té doby přišly, myslím, dva updaty firmwareu a už se mi to nestalo, musím zaťukat, takže tam možná byla jenom chyba v nějakém softwaru a už je to nejspíš vyřešený, ale párkrát se mi to stalo. Takže tohle to jsou nějaký největší, nebo tenhle to nastavení toho videa na C1, C3, mě jako nějakým v fozovkách hybridnímu tvůrci, to je hrozný spojení, hybridní tvůrce, tak to je ten největší problém, nebo takovej svízel toho stroje, který mi tam trošku vadí, ale jinak de facto jsem s tím strojem naprosto spokojený. Tak abych to nějak shrnul, každý z nás si vybírá foťák podle toho, co bude tvořit, fotit, natáčet. R6 je hybrid, to znamená ani na video, ani na fotku, to není úplně to nejlepší, co si můžete na trhu pořídit, ale jak ve fotce, tak ve videu vás prostě nesklame a ty výstupy ve obou těch věcech jsou super. Za mě, na to, co já tvořím, je ten foťák skoro dokonalej, kdyby to nemělo ty dvě malinký chyby, o kterých jsme si povídali, kdyby tam nebyly, nebo minimálně tam byla možnost nastavení toho videa na ty předvolitelné módy, tak bych řekl, že jsem s tím naprosto spokojený a je to dokonalej stroj na to, co já dělám. Tím pádem ale vám neříkám, kupte si R6 a budete naprosto spokojený. Jak už jsem říkal, každý z nás musí přemýšlet nad tím, co tvoří, co fotí, co natáčí a podle toho si to tělo, ten foťák vybírat. To znamená, přemýšlejte nad tím při výběru a třeba vám i to dnešní moje video, kde jsem shrnul nějaké svoje zkušenosti a pocity z používání to R6 jako hlavního foťáku po uplynulý rok, pomůže v tom, že si R6 vyberete a nebo třeba taky ne. Pro dnešek je to všechno. Mějte se krásně, tvořte, foťte, natáčejte a já se budu těšit zase u dalšího videa. Čau.